Trochu mě znervozňovala myšlenka, že budu od 8 do 5 každý den chodit do práce a chtěl jsem spíš dělat něco kreativního, kde můžu být vlastním pánem. První dva měsíce jsme neměli ani na bydlení a v podstatě moc ani na jídlo. Radši koupíte kvalitní formu a pak 14 dní jíte třeba v ovesné vločky s vodou. Člověk zjistí, že druhou většinu věcí, které bude muset robit, neovládá a jediný způsob, jak se to bude moct naučit, je tak, že to bude praktikovat. Když máte dvě cesty a můžete si vybrat tu lehkou nebo tu těžkou, tak podnikat zase nebojí si vybrat tu těžkou. Můžeš zkusit postavit nový Facebook, můžeš si povedať prostě, že budem strieľať na hviezdy a spoustu vecí sa naučím. A čo je možno to úplne najdôležitejšie, že si môžeš vybrať ľudí, s ktorými to budeš robiť. Podnikání je hlavně velké dobrodružství. Je to takový nekonečný boj a výzva, člověk si pořád učí něco nového. To nejzajímavější je, že můžeme dělat něco vlastního, co budou lidi používat, respektive co má nějaký význam. Nejcennější věc, kterou jsme měli, byla taková ta začáteční naivita. Neměnil bych nic. Takhle ty klapky a jít. Určitě nám strašně pomohla soutěž na začátku. Tam byla porota skutečně profesionálů, lidí, co něco dokázali, co mají za sebou firmy se stavěnými novými obraty. Tím, že jsme se dostali do finále nápadu roku, tak se nás ptalo ve spoustě médií. Když máte nějakou referenci na stránce, tak o mnoho jednoduše předáváte. Nápad roku pro nás měl význam hlavně v tom, že jsme získali hromadu kontaktů. Pro nás to byl ten start, který zajistil, že jsme vůbec mohli vzniknout. Peněz je de facto v dnešním světě až moc. To je o tom je nasměrovat tam, kde z nich je největší užitek. Nebojte se podnikat. Člověk to může iskrát pokazit, ale jednou to dokáže, když se nevzdává. Důvod, proč se to mnohým nepodarí, je to, že ani nezačnou, alebo to nedokončí. Začít co nejdřív, to je začít při studiu. Dievčatá, určitě podnikajte, lebo většinou, když už dievča podniká, tak je velmi úspěšná. Nečakať, kým člověk získá nějaké zkušenosti, kým se něco naučí. Každý člověk, který má na to odvahu, by mal do toho jít.